Hariom, já mám obrovitánskou radost a přemýšlím, co s Honzou ještě dokážeme. Protože přišly konečně hotové velké karty oproti malým cestovním, které znáte, tak přišly velikánské karty s velkým textem Boho 20, takže Boho karty. A přišly v krásném balení, přišly v krásném provedení. Mám obrovskou radost, že vlastně všechny ty Boho věci, které tvoříme, tak s Honzou jsou takové moc hezké. No a vy si vlastně můžete vykládat k našemu online programu Boho 20. A ten online program má vlastně zatím 12 sestav, přibude dalších 12, jak jsme slibovali, s mužským elementem. A tohle to jsou karty zatím na ženský element, každá bohosestava jógy má vlastně svou vlastní kartu. Takže se těším, můžete objednávat na e-shopu.